Tak, já vás tady vítám na svojí další takové cestopisné přednášce. Včera jsem povídala o nějakých městech a vesnicích a dneska vám povím něco o tom, jak jsem cestovala na Borneu. Procestovala jsem tedy hlavně tu malajskou část. Ta Indonéská je poměrně velká, takže na to bych chtělo mnohem více času. Abyste věděli, kde Borneo leží, je to tedy v jihovýchodní Asii, konkrétně v státě Indonésie, a je to třetí největší ostrov na světě. Co je zajímavé, tak na tomhle ostrově jsou tři státy, Malajzie, Indonésie a Brunei. Jaký je rozdíl mezi názvem Borneo a Kalimantan? Věděl by někdo, proč jakoby oba dva názvy jsou správně, ale používají se rozdílně? Nikdo? To je taková těžší otázka, dobře, vás nebudu napínat. Ten rozdíl je v tom, já už jsem to včera nakousla na té přednášce, je, že tím, že tam máme dva státy, Brunei je takový menší státeček, tak Borneo je označovaná ta část Malajska. Tedy tato severozápadní, kdežto Kalimantan je tedy celá tady ta spodní část, která teda spatří pod stát Indonésie. Dávejte si na to pozor, velice neradi jsou, když jste v Malajzii, bavíte se s Malajci a mluvíte o Borneu jako Kalimantanu. A v Indonésii je to přesně naopak. Oni jsou dost jako hrdí na to, vlastně, jaké jsou národnosti, a je třeba trošku jako na to dávat pozor. Samozřejmě jako nebudu nějak nepříjemný, ale docela důrazně vám to naznačí, že tady úplně nejste třeba na Kalimantanu, protože jste v té malajské části, takže jste na Borneu. A co se týče nějakého toho rozdělení, tak ta malajská část se dělí na Sarawak a Sabah. Jsou to dvě takové jakoby státní zřízení a zase ty lidé, kteří tam žijí, jsou strašně hrdí na to, že jsou buď ze Sarawaku, anebo ze Sabahu, a taky neradi se označují jako Malajci. A dost někteří taky nám to dávali jako najevo, že oni nejsou jako Malajci, oni jsou prostě ze Sabahu. Takže nejsou vlastně jakoby praví Malajci, i když úředně tedy tyhle dvě provincie, řekněme, spadají pod stát Malajzie. A tady jsou nějaké základní parametry těch dvou států. Třeba taková zajímavost, tohleto zvláštní zvíře je tedy symbol Sarawaku, je to dvojzoborožec nosorožčí a mají ho úplně všude, ve všech jakoby těch symbolech, které jsou spojený s tím Sarawakem. Co se týče nějakých zajímavostí, tak v Sabahu je tedy nejvyšší hora Malajzie, to Kota Kinabalu, která má něco přes 4000 metrů nad mořem. A co se týče nějaké té etnického uskupení, tak Borneo je známé svými kmeny. Je tam hrozně moc zajímavých kmenů, které vlastně dodnes jako kdyby fungují, ty tradice se tam snaží nějak zachovat, ale nyní to už tak jako víceméně jako v rámci běžného života spíš se to snaží uchovat jako takové kulturní dědictví. Takže se tam setkáte s různými takovými v podstatě skanzeny, kde tedy je to takové dosti turistické, můžete tam jít na nějaké komentované prohlídky, kde tedy vidíte nějaké ty typické domy, nebo nějaké to nádobí a hudební nástroje a tak dále. A jsou tam tedy potom různá vystoupení, kdy tedy vidíte tradiční kroje a tradiční tance a většinou je to doprovázeno živou hudbou. Co se týče nějakého jídla, já hrozně ráda vždycky mluvím o jídle. Hrozně mám ráda jídlo jako jihovýchodní Asie nebo obecně Asie. Ale co bych tak vypíchla, tak jenom v rychlosti. Malajzie je prosnulá svojí polévkou soto. Je to taková nudlová polévka, je to hodně silný kořeněný vývar.
který se servíruje s kuřetem, ať už přímo rozkrájeným v těch nudlích, anebo takhle v celku, jenom vám ho prostě rozsekají na menší části a s vajíčkem. Taková klasika je právě v tom Saravaku modrá rýže. Ona vůbec nechutná nijak specificky jinak, jenom prostě je to obyčejná rýže, která je modrá. A co mě hrozně chutná, tak já miluju černý silný čaj s mlékem, což oni tam je jako v podstatě národní nápoj, ale oni milují sladký. Takže pokud máte rádi sladký, tak tohle to je pro v podstatě jako instantní cukrovka. Takovej tip, když tam pojedete, tak ty nápoje jsou označený různými písmeny. A když tam uvidíte písmeno C, tak si připravte, že to bude tekutej cukr. Ten tétarik je v podstatě černý čaj s mlékem a tady dole ta vrstva je takový hodně silný, hutný, sladký sirup. Nedá se to moc ničemu připodobnit, je to něco ve stylu takové, možná malinko do takové melasy chuťově a je to hodně, hodně aromatické. V podstatě, když si to zamícháte, tak cítíte už chuť jenom toho sirupu a ne každému to úplně sedne. Ale je to hodně zajímavý, v Česku asi není nějaký ekvivalent, který by tomu byl aspoň jako vzdáleně příbuzný. A ten bandung, který vidíte vlastně v té, z vašeho pohledu levé části, tak je taková fúze polévky a nudlí. Není to ani jedno, ani druhé. Většinou to je míchané s mořskými plody a je to teda extrémně pálivé. Obecně tedy ta malajská kuchyně je hodně pálivá, ale je to takové prostě zároveň hrozně jakoby fajn propojené ty chutě. Tady jsem vypíchla nějaký body, o kterých bych ráda mluvila v této vlastně prezentaci. Prvně my jsme vlastně přiletěli do toho hlavního města Saravaku, což je Kuching. A postupně jsme se po této lince dostávali více a více na ten sever až na ten východ. A vybrala jsem jenom nějaké části, protože to bych tady byla schopná mluvit asi tak minimálně 2 dny o tom všem. Takže uvidíme. Uvidíme, doufám, že všechno stihneme nějak si projít. Tak, když začneme tedy v Saravaku, konkrétně v tom Kuchingu, o tom jsem částečně mluvila včera, takže to projedu jenom takový největší zajímavosti. Kuching je prostě město koček. Malajci obecně naprosto milují kočky, psů se bojí, ale kočky, jako ty prostě jsou úplně všude. A právě v tom městě Kuching je to dovedeno do takových extrémů, že všude naleznete sochy koček, různé jakoby, i fontány s kočkama nebo dveře ve tvaru kočky. A je to celkem vtipný. Co se týče nějakých dvou největších takových typických architektonických budov, tak je to vlastně tady tato budova, která je v noci nasvícená, je to budova něco jako místního senátu toho Saravaku. Když máte štěstí, tak jsou tam dny otevřených dveřích, jinak se tam bohužel dostat úplně jako volně nedá. Další ikonická věc pro tohle město je tedy takový zavěšený most Darul, který v noci je nasvětlený, mění barvy a propojuje ty dvě městské části mezi tou řekou. Samozřejmě tím, že je tam poměrně velké zastoupení čínské komunity, tak naleznete tam plno chrámů, je tam malinká čínská čtvrť a je tam i menší komunita z Indie, a takže tam naleznete nějaké hindu chrámy. V tom městě je super, že je to takový kulturní centrum, takže tam dost často probíhají různé kulturní akce. A večer tam bývají samozřejmě večerní trhy, které jsou i přes den, ale večerní určitě stojí za to, protože je to takový street food. Prostě máte tam všechno možné. Každý to má trošičku jiné, ale ve výsledku je to dost podobné. Ale od každého stánečku, od každé babičky to chutná maličko jinak.
A co bych jenom vypíchla, tak je tam zajímavá menší botanická zahrada, která je teda věnovaná hlavně orchidejím. Tam je volný vstup, jediný, co chtějí se, abyste se zapsali do knihy. Očividně tam moc západních turistů nechodí, protože na nás koukali, jako, že vy tam fakt chcete a můžeme se s váma vyfotit a tak podobně, ale jako je moc hezká. Není jakože nějaká úplně wow, ale je tam plno veverek, které jsou relativně zvyklé na lidi, takže můžete vidět plno velkých veverek. A ty orchideje jsou celkem hezké. A pokud máte rádi nějakou tu historii nebo ty kulturní náležitosti, tak bych vám určitě doporučila navštívit muzeum kulturního vlastně jako takového dědictví nebo kulturního historického dění na Borneu, které je tedy v tom Kuchingu. Je tam dokonce v podstatě v životní velikosti celá vyřezávaná dřevěná loď. A je to několik pater, tam se tedy platí vstupné. A co mně se trošku na Malajzii úplně nelíbí, je, že tak jako ve Vietnamu, prostě když jste turista, tak máte ty vstupy dražší. Ale v Malajzii to dovedli do takových extrémů, že když dám příklad, tak Malajci to mají vstupné za třeba 20 korun, ale když jste z ciziny, tak to máte za 100 korun. Takže tam je to opravdu poměrně hodně nepoměrně vysoké ceny vlastně těch vstupů, ať už do těch národních parků, anebo do nějakých muzeí. Ale tohle muzeum určitě stojí za to. Zase pokud vás zajímá nějaká ta historie, anebo i třeba něco o těch kmenech, tak je tam taková menší část, která je věnovaná právě těm kmenům a jsou tam vidět i ty nádherné kroje. Tak, a když se přesuneme do nějakých těch už národních parků, tak jeden z takových hodně známých národních parků, který je kousek právě od toho Kuchingu, tak je, neumím moc vyslovovat ty názvy, takže to se omlouvám, Semengong národní park, a ten je teda hlavně věnován orangutanům. Vy tam v podstatě jdete, já jsem, jako když jsem jela na Borneo, tak jsem jako o tom měla takovou úplně jinou představu a ta realita mě trošičku zklamala, že tím, že tam je jako jeden z nejstarších pralesů na světě a takhle, tak tím, že bohužel je tam hrozně moc plantáží té palmy olejné, tak ty pralesy jsou hrozně zdecimovaný a v podstatě jsou to jenom takový malý fleky na mapě. A v dnešní době, což jako bych ráda nějak podpořila, uvidím, jak se mi to podaří. Bylo tam nějaké možnosti k tomu, já se pak ještě dostanu. Tak oni ty vlastně v podstatě ty fleky, co mají ty národní parky, tak se snaží některý, který jsou blízko u sebe, nějakým způsobem propojit. Takže se snaží tu půdu nějakým způsobem jako kdyby zrekultivovat a udělat takový most mezi těmi dvěmi parky. Snaží se hlavně teda na tom východním pobřeží o to. Ale to již tak ještě zmíním. A co se teda týče tady toho parku, tak do těch všech parků platíte vstup a často, když teda tam můžete pozorovat ty orangutany, tak jsou tam v podstatě takový dvě okna, ranní a odpolední krmení. S tím, že vždycky vám doporučí to ranní, protože je to větší šance, že je uvidíte, ale samozřejmě vám nezaručí, že ty orangutani přijdou. Oni jsou víceméně naučení, že tady, jak vidíte v dálce tu platformu, že oni tam prostě nalákají na nějaký to ovoce, nějaký ty pamlsky a vy z té další plošiny je pozorujete. Je to takový docela turistický, mě se to moc nelíbilo, ale zase je to fajn, že se snaží aspoň trošku ty parky nějakým způsobem tedy chránit, a aby se teda nevykáceli a nebyly tam všude ty palmy. Tenhle park byl zajímavý i tím, že všude byly láčkovky, to jsou takové masožravky, které rostou ze stromů, nebo jsou takhle na zemi. A co teda je trošku problém, tak strašně s tou Malajzií zamával covid. Jak tam vlastně nemohli dojet ty turisti, tak oni ty parky nechali opravdu jako ladem skladem. A parky, které měly ty stezky nebo nějaké ty turistické atrakce, když to tak řeknu, různé ty třeba altány na odpočinek, tak všechno je to rozpadlý. Jo, většina, fakt jako dvě třetiny toho parku je často zavřená, že se dostanete úplně jenom na okraj toho parku.
a dál vás vlastně nepustí a reálně to ani není možné. My jsme jako říkali, tak hecneme to, zkusíme to, se dostat někam dál, ale jako ta džungle opravdu, když ji chvilku necháte, ona hrozně rychle zaroste a bez nějaký mačety nemáte šanci se tam nějak jakoby dostat hloubš. A i tak by to bylo poměrně jako náročné i s tou mačetou a úplně to není a samozřejmě dovolené. U toho Kuchingu máte možnost i vidět endemický sladkovodní delfíny. Oni jsou na Borneu jich několik. Jedná se o takové maličké zvláštní delfíny, které mají často takhle divně zaoblenou hlavu. A jsou tedy kolem toho Kuchingu a potom další asi dva nebo tři druhy jsou právě na té východní straně, převážně tedy v té indonéské části. A co je takový zajímavý od těchto delfínů, tak oni vlastně dokáží žít v té brakické vodě. A samozřejmě můžete si teda za ním zaplatit takový výlet lodí, kde je můžete pozorovat. Oni se seskupují v takových malých stádečkách, je to strašně fajn. Máte docela velkou pravděpodobnost, že je uvidíte, my jsme je opravdu viděli a jsou fakt strašně maličký. Já jsem myslela, že jsou větší, ale jsou maličkatí. A na té lodi vlastně můžete navštívit i ty vesničky, které jsou rybářské, jsou takhle na těch kůlech klasicky. A v těch kanálech jsou všude krokodýly. Je jich tam jako obecně v té Malajzii. Když máte nějakou řeku nebo nějakou deltu, tak všude jsou krokodýly a poměrně jako hodně. My jsme tady navštívili jednu z těch kulturních vesnic, jako kdyby těch skanzenů, kde můžete vidět různé ty stavby, různé mosty. Takhle vypadaly dřív mosty vlastně v Malajzii a tohle je typický malajský domek. Samozřejmě všechny ty domky jsou klasicky na kůlech, právě kvůli tomu, že buď je staví přímo v těch deltách řek, a nebo i v místech, které jsou podmáčené, takže je třeba je mít na kůlech, ale hlavně je to i z toho důvodu, že se tam obtížně dostanou nějakcí hlodavci. Do toho skanzenu se samozřejmě platí nějaké vstupné, ale můžete tam být úplně neomezeně dlouho, můžou tam být a nemusí být nějaké komentované prohlídky. A tak víceméně minimálně jednou až dvakrát denně jsou tam ty v podstatě takové asi hodinové nebo hodinu a půl vystoupení, kdy tedy jsou ty tradiční tance, tradiční hudba. Oni vám to vždycky řeknou v malajštině a potom i v angličtině, takže je to super. A co mně se líbilo, právě pro tyhle ty domky je typické, nemají vůbec žádné žebříky nebo nějaké schody, ale schody se řešily touhletou formou, že se jedná o prostě část kmenu stromu, do které jsou jenom vydlabou takové zářezy. Problém je, že když prší, tak je to poměrně kluzké, takže je třeba se fakt držet toho zábradlí, ale to se mi jako moc líbilo, to jsem viděla víceméně jenom v té Malajzii. V té vesnici se samozřejmě můžete zkusit různé jak kdyby atrakce za nějaký malý poplatek, takže můžete si třeba zkusit foukat z foukačky na plechovky nebo balónky. Samozřejmě, když jste jako jediní bílí turisté v publiku, tak je jasný, že jdete na pódium. Takže třeba kamarád měl soutěž tady s tím týpkem, kdo tedy prorazí ten balónek a pak spolu i měli nějaký taneček, který si když tak pustíme na konci, když nám zbude troška času. V těch jednotlivých domech, v tom skanzenu, můžete najít i plno takových místeček, kde ty nějaký babičky nebo místní ženy dělají různé takové smažené sladké dobroty. A určitě doporučuji vyzkoušet všechno, je to strašně dobré. Je to teda smažené, takže jste tím docela nacpaní, ale je to fakt vynikající. A tady mám nějaké obrázky právě z toho vystoupení. A oni vám i většinou na začátku každé té skladby řeknou nějaký takový
ten kulturní úvod, abyste vůbec věděli, o co se jedná, z jaké části té Malajzie to je, nebo teda konkrétně tady správně, abych to říkala, z toho Saravaku. A nějakým způsobem vám třeba aspoň částečně popíšou, o co se bude jednat v té následující skladbě a co ten tanec třeba má jako obsahovat nebo co symbolizovat. Když se posuneme do nějakého dalšího národního parku, tak je to tedy severně od Kuchingu a je to tedy národní park Tamane Garabako. Do tohoto parku se dostanete jenom lodí, nedá se tam dostat jakoby po souši, je to takový poloostrov. A jak jsem teda říkala, tady je extrémní případ toho, kdy vy jste schopni se dostat v podstatě jenom do této části. Ony tady jsou vyznačené ještě další, ale dost často jsou pak ještě přímo na tom místě zavřené. A dřív se dalo jít takhle přímo přes celý ten park, a to je teďka už kompletně zavřené. A co je takový nešvar, mně přišlo, my se to úplně nevěděli, ono dost často to totiž na internetových stránkách úplně nenajdete, ani na Google. A je to, že ty parky mají většinou otevřeno od, dejme tomu, 8 do 11, 12, maximálně jedné. Ale to neznamená, že byste v jednu už museli být pryč z parku, to znamená, že v jednu vás naposledy pustí dovnitř. Jakmile tam přijdete třeba ve 2 hodiny a doslova ten trail, který jakoby je třeba jenom tady ta část, je třeba na hodinu, na půl hodiny, tak oni prostě už ne. To už je zakázané, vy už tam prostě nemůžete, protože jste prošvili tu jakoby v pouštěcí otvírací dobu. Zkoušeli jsme to párkrát ukecávat, neprošlo to. Fakt jako jsou strašně tvrdí v tom, nepustí vás tam. Takže je to takový občas blbý, když prostě víte, že se tam už třeba nedostanete, že další den třeba odjíždíte někam jinam. Takže i to se může stát. Občas to na internetu najdete nebo na Google, ale ve většině případů tam bohužel není. Co se teda týče tohohle parku, tak tam jsou opravdu všude ty krokodýly. Na některé pláže se dá dojít, ale všude, úplně všude naleznete tady ty výstražné cedule, kdy to vás tedy fakt varují, že na tu pláž byste radši chodit neměli. Ty treky, takový ten úplně jenom fakt, jako který tak na půl hodiny, jenom kousíček, že se podíváte do té džungle, je dost často ve formě takových vyvýšených lávek, a nebo právě v té mangrovové části i na těch vyšších kůlech, ale když potom jdete hloubš, tak už jdete vyloženě jako jenom takovou lesní pěšinou. Všude jsou tam prasata, je to tam všude rozrytý. A co jsem teda ještě neřekla na začátku, máte možnost se tam teda ubytovat. Můžete tam být klidně i na týden, to je jedno, a nemusíte se vlastně ten den ještě vracet zpátky, takže možnost nějakého ubytování tam je v takových v podstatě malých ubytovnách. A co se týče nějakých těch zvířat, tak ještě tam byly takovýhle malý do stříbrné opice, hulmani, a ty byly poměrně plaší. Ty vůbec jako nechtěli se přibližovat k lidem, za to ty prasata, ty to měli na parku, ty se tam chodili mezi váma, pomalu se o vás otírali, jo, aby se podrbeli a takhle, takže ty byly naprosto zvyklí na lidi. A tady jedna z těch pláží, kam jsme sešli, jsou to teda písečné pláže všude a v podstatě tam jako nic moc není. Tak, když se posuneme do nějakého dalšího národního parku, tak je to tady Národní park Kubach, který teda i v dnešní době se tam dá projít ten trail přímo skrz, ale zase vidíte, že prostě ta přístupová část je v podstatě jenom v této části a zbytek toho parku je takový jakoby nedotčený. Plno těch tras je zase zavřených, oni tady ne všechny jsou vyznačené, ale úplně taková, co chodí úplně všichni, je k vodopádům. My jsme chtěli jít k vodopádům a pak ještě projít na druhou stranu. A ono dost často tam máte na těch cedulích na začátku toho parku a různé takové časové údaje. Že třeba tady ta červená, která je přes ten park, vám bude trvat třeba plácnu 3 hodiny. Ale dost často se nám stalo, že ten časový údaj fakt neseděl, že třeba i jich 3 hodiny byla naše 1 hodina. Ale pak se nám třeba právě v tomhle parku stalo, že naopak to bylo přesně jako obráceně, že oni psali, že třeba to těm vodopádům
má trvat 2 hodiny, hodinu tam, hodinu zpátky, ale reálně jsme to třeba šli jako 3 hodiny, jo? A to jsme jako nešli úplně jako nějakým vycházkovým tempem. Takže ne vždycky to úplně platí, ty časové údaje úplně bych na to nevsázela, ale většinou to teda bylo hodně nadsazené, výjima teda tohohle parku. Takhle vypadají ty pěšiny v těch zase blížších částech, které prostě zvládnou i jaký babičky a dědečkové, aby se tam podívali, tak jsou vlastně na těch dřevěných cestičkách, ale ty cestičky dost často vypadají takhle. Takže to musíte nějakým způsobem obejít, oni to fakt jako neřeší a nechávají to ledem skladem. A co jsme pak zjistili, trošku mě to teda štvalo, že oni dostávají docela velké dotace. Hlavně ten Sarabak dostává větší dotace než ten severní Sabah. A aby ty parky dali dohromady nějakým způsobem. Ale očividně si ty peníze trošku nějak jako ztrácí a na ty parky už jako v podstatě nedojde. Takže ty cesty jsou tam dost v bídném stavu kolikrát a nechávají to tam v podstatě jako strouchní věc spadnou, jenom tam dají ceduly, nechoďte tam a vlastně to nějak neřeší. Takhle vypadá ten vodopád. Můžete vlastně jít až úplně k němu. Ta voda je poměrně studená, ale zase je to docela osvěžující v tom klimatu. A samozřejmě tam plno zajímavých zvířat. A pokud chcete vidět fakt jako bizarní zvířata, co se týče hmyzu, tak určitě doporučuji tu džungli navštívit v noci. Vylízají fakt zajímavé věci, ale přes den samozřejmě taky najdete plno zajímavých hemizáků. Je tam samozřejmě strašná spousta mnohonožek anebo stonožek, jen si musíte dávat pozor, že některé jsou jedovaté, ať už na ně jakoby šahnete, nebo kdyby vás zkousli, takže úplně, a samozřejmě jako je to zakázané, neměli jste na ty zvířata šahat, ale tady právě kamoš, který porušil to pravidlo a vzal si na ruku tady tohodle pavouka. Je to ten pavouk, který má ty nožky tak nahoru a vypadá hrozně strandovně, vlastně nevypadá na první pohled vůbec jako pavouk. Akorát se teda teď nespomenu, jak se teda jmenuje, jaký je to teda nějaký druhový nebo rodový název. No, když se přesuneme z té jižní části do nějakého toho středu, konkrétně tedy na severozápadní části toho právě Sarawaku, tak tam jsme navštívili Lambir Hill Národní park a viděli jsme vlastně i to Miri. To Miri v podstatě není svým způsobem vůbec zajímavé město, je to úplně obyčejné město, přijde mi, že turisti ho využívají jenom k tomu, že je tam letiště, takže je to takový spojovací bod třeba mezi těmi městy na severu a nebo právě do toho vnitrozemí, do toho Mulu, o kterém budu mluvit později. Ale takže nejsou moc úplně zvyklí na ty turisty, když se tam budete poflakovat po tom městě, ale zase super jsou třeba noční trhy, kde se dá jako velmi levně a velmi chutně najíst. A Miri je tedy celkem vyhlášená potápěcká lokalita, jezdí se tam právě za mořskými koníky, takže i znak města Miri je tedy mořský koník. Je tam poměrně zase velká čínská komunita, takže tam naleznete plno čínských chrámů, které jsou velmi honosně zdobené a třeba u vstupní brány můžete najít takovéhle jako v podstatě gigantické draky, tady je právě kamarádka jako měřítko a z druhé strany je druhý drak, který byl teda zelený. A do těch chrámů je tedy vstup zdarma, nejsou spoplatněné. Často tam bývá zákaz focení uvnitř, ale nikdo to výrazně nehlídá, takže jako nějakou 1-2 fotky na památku si udělat můžete, ale většinou je to teda zakázané. A co se týče nějakého toho v podstatě oblečení, do těch chrámů často musíte mít zahalená kolena a ramena, tady to úplně jakoby neřeší, ale zase ze slušnosti jakoby je lepší, když tam nejdete úplně v tílku a nějakých prostě krátkých kraťáskách, je lepší, když máte aspoň tričko a něco ke kolenu. Takhle vypadá nějaké fotky z těch denních a nočních marketů. Většinou bývají rozdělené na sekce, kde máte ovoce a zeleninu.
Potom nějaký produkty na vaření, a nebo potom víceméně už uvařené pokrmy, které si tam můžete zakoupit. Strašně moc tam frčí na večerních trzích formou tady těch různých věcí napíchlých na špejly. Často to mají už předgrilované, ale někdy můžete narazit i na to, že si vyberete vlastně ještě syrové kusy na té špejly, dostanete takovou misečku, tam si to naložíte a dáte jim to, oni vám to čerstvě ugrilují. A co mě strašně chutnalo, tak právě je takový typický, je to apam balik. Je to taková hodně tenká, hodně sladká palačinka a je plněná buď tradičně kokosem a pandanem, a nebo můžete si dát takovou dobrou prostě prasárnu, prostě je třeba s nutelou a čokoládou ještě. A je to teda moc dobrý, strašně mi to chutnalo. Je to takové fakt tenké, křehké těsto, ale je to samozřejmě, jako obě varianty jsou poměrně dosti sladké a je to hodně syté. Tak a u toho Miri je taky jeden z národních parků, do kterého téměř nikdo nechodí. My jsme tam byli úplně sami, dokonce se tam dívali, proč tam vlastně jako chceme jít. Ale otevřený očividně byl, takže nás tam pustili. A tady zase máte vždycky ceduly s těmi trasami. A co jsem ještě nezmínila, tak v některých těch, jak kdyby profláklejších parcích, ještě je přímo i budka, kam se musíte zapisovat. Dost často tam mají QR kód, kdy si ho musíte načíst, ona tam bývá přímo u té budky i Wi-Fi. A musíte si jako vyplnit takový jako registrační formulář přes internet. A teprve pak vás tam pustí. Vy se ještě stejně musíte zapsat do knihy, i když jste vyplnili ten registrační formulář. A teprve potom jako můžete teda jít, samozřejmě potom, co ještě zaplatíte nějaký poplatek, tak vás pustí. V některých parcích se ještě ptají, i kterou trasu konkrétně půjdete, a nebo vám i třeba doporučí, když se řeknete, třeba chtěl bych vidět nějaký vodopády, kterou trasu mám jít, tak vám třeba řeknou, jo, běžte tady poté třeba červené. Takže někdy vlastně vyloženě i chtějí vidět tu trasu, kterou jdete. A vím, že byl hrozný problém, že když jsme chtěli jít skrz ten park v tom předchozím, tak očividně to nechodí moc lidí a oni hrozně hrotili, že a v kolik tam přijdete a my to musíme nahlásit té hlídce tam a tak podobně. Ale my jsme tak nakonec nedošli a vrátili jsme se zpátky na tu první a tam už byl jenom takový děda u vrátnice a ten jako to vůbec neřešil a my úplně, no, že jsme byli jako nahlášení tom, ale přišli jsme nakonec zpátky, jestli je to v pohodě, aby tam na nás nikdo nečekal. No a očividně to bylo úplně tomu dědovi jedno, tak nás jenom tak odmávlo, řekl bych, že nám vůbec nerozuměl a bylo to v pohodě. Takže sice to tam jakoby svým způsobem dost řeší v některých parcích a je to takové jako komplikované, ale potom ve výsledku zjistíte, že je to vlastně jako asi v pohodě a stejně to jako nikdo moc neřeší finálně. Co byla taková sranda v tomhle parku bylo, že byla tam malá vesnička, kde paradoxně nikdo nebyl, to byla jak vesnice duchů, bylo to fakt divný. A našli se nám takovýhle trošku odrostlý kotě. A ta kočka se chovala jako pes, ona fakt s náma šla celý ten den trek. A když už byla unavená, tak na nás chudák mňoukala. A v některých částech ona jako nebyla schopná to přelíst, tak ona tam fakt zůstala a hrozně nešťastně mňoukala. Tak jsme říkali, nemůžeme ji nechat uprostřed pralesa, takže jsme ji různě přenášeli, chvilkama jsme ji nosili, když už nemohla. A byla hrozně jako fajn, strašně jsem byla z ní nadšená a říkám, že kdyby to byla nějaká evropská země, že bych zkusila se v té vesnici zeptat, jestli někoho není, a kdyby nebyla, tak si ji vezmu domů. Každopádně, když jsme pak teda došli zpátky do té vesnice, tak pak si šla po svých. To už se nás asi nevšimala, takže to byla prostě typická kočka. No. Samozřejmě, pokud máte rádi rostliny, tak ty parky jsou plné zajímavých rostlin. Kamarád pěstuje hodně těch tropických rostlin právě doma na bytě a byl jako naprosto nadšený. Říkal furt, že tady ta kytka u nás stojí tisíce a tisíce korun a tady si roste jen tak prostě všude, tak z toho byl nadšený a říkal, že si tam potom musí najít nějaký market specializovaný rostlina, což vlastně v Malajzii najdete i v menších vesničkách takové jako kdyby trhové zahradnictví. A chtěl si něco koupit, ale nakonec kvůli tomu, že by bylo komplikovaný to převíst a měl krosnu, tak si teda nic nekoupil. Ale úplně se tam furt rozplýval, bylo to takový vtipný s ním.
No a to je takový nešvar, je, že v těch pralesích dost často bývají pijavice. Takže ideálně kotníkové boty, vysoké ponožky, anebo legíny, a ty ponožky narvané do těch legín, jsou fakt všude. A hlavně, když zaprší, tak jako to je co centimetr to pijavice. A dokonce nám říkali, že když je hodně mokro, hodně prší, tak ty pijavice padají i ze stromů. Takže pijavicím neuniknete. Ale oni ještě ten, je to problém, že třeba tady v Česku jsou takové ty pijavice, ty fakt hnusné, tlusté, tmavé, ale tyhle ty jsou fakt malé. Oni tady je zrovna natažená a i tady, co se zakouslo kamošce do nohy. Ani voda je nezastaví, jsou i ve vodě. A oni, když vlastně se vám přichytí na tu botu, tak reálně, jakoby, když vyloženě se nedíváte na tu botu, tak je ani nemáte šanci. Oni se jako kdyby jsou do takové malé kuličky, která je velikost nějak půlka nechtu na malíčku. A vy je fakt, když si pořádně ty nohy neprohlídne, tak je ani nevidíte. A co je teda problém, že jakmile ucítí to teplo, tak jsou teda extrémně rychlé. Jakože fakt valí a to jako ani ne, to je mžik a už prostě je zakousla ta pijavice. Když se vám zakousne, nechte ji, až odpadne. Nervěte ji, protože když ji vyrvete, tak samozřejmě vám bude valit krev, kamarád to tak udělal a zanítilo se mu to. Měl tam fakt jako nepěkný flek, asi týden mu to hniscelo, nebylo to úplně pěkný, takže ideálně fakt jako když už se vám zakousne, tak přetrpět to, nechat to a až prostě odpadne. Občas se vám stane i taková věc, že ty parky jsou na dosti odlehlých místech a ač je tam v podstatě nějaká nová dálnice, tak tam sotva projede nějaký auto, ale veřejná doprava tam neexistuje. Stopovat můžete, já takhle po té jihovýchodní Asii dost často stopuju. V Indonésii to je úplně super, zastaví vám úplně každý. V Malajzii je to totální peklo. Tam vám nikdo nezastaví, fakt jako to vám zastaví někdo na 50. pokus. A je to fakt problém, prostě v Malajzii stopovat. Nevím, máte někdo nějaké zkušenosti se stopováním, jestli jste byli v Malajzii? Nikdo? Dobře. Tak jako fakt nejhorší země v jihovýchodní Asii na stopování, prostě za mě Malajzie. Takže dostat se odsud byl fakt oříšek, bylo to hrozně daleko od toho Miry. A fakt se nám to nechtělo jít po tom celodenním treku pěšky po té dálnici. Tak, když se přesuneme do takové hodně známé části, tak je to část, která je ve vnitrozemí, kousek od hranic z Brunei, což je tady ten kousíček, ten malý státeček Brunei, je Národní park Mulu. Ten je hodně proslavený, dostanete se tam buď lodí, anebo malým vrtulovým letadlem. Ubytování tam moc není. Je to všechno to ubytování na kraji toho parku. Do toho parku se platí vstupné, můžete si koupit více denní i takový pas. A většině treků je potřeba průvodce. Což je docela problém, protože těch průvodců tam zase není úplně tolik a dost často se to musí poskládat do nějaké skupinky. A hlavně prostě s průvodcem je to oprus, protože oni někteří jsou fajn a umí anglicky, ale někteří jako ani neumí anglicky a v podstatě jenom s váma jdou. A je to taková jako nuda, že prostě další člověk navíc, který vás vlastně jenom tak vede, a když se vám něco zeptáte, tak je takový otrávený spíš, takže tam hrozně záleží, na koho natrefíte. My jsme byli ubytováni u Diany, to strašně fajn paní. A takhle vypadá ten park. Já jsem zjistila, že trošku nestíhám, trošku hodně nestíhám. Tak já to asi nějak budu muset utnout, ale uvidíme, kam to stihneme. Ten národní park je tedy celý vápencový, je tam plno jeskyní a některé triky můžete jít tedy sami, zase formou různých cestiček po dřevě. Tam ten park tedy je financovaný asi nejvíc ze všech, protože je takový pro ten západ, západní turisty nejvíc jako proslavený. A je tam tedy možnost těch večerních treků. A na večerních trecích vycházejí různá zvířata. Když máte štěstí, vidíte i různé druhy hadů, potom gekonů a různé druhy strašilek.
samozřejmě plno pavouků, ale když se bojíte pavouků tak jako já, tak je to pro vás trošku noční můra, když jdete a teď posvítíte na ten strom a tam je pavouk velký jak moje hlava, tak je to takový občas náročnější. jak já se bojím pavouků, tak když jsem tam šla, tak fakt jako já jsem viděla snad všechny, který tam šli potkat, který prostě lidi přede mnou přehlídli, takže to bylo dosti hektické takové. A ještě se nám stalo, že kamarád byl takový, že nejradši by na všechno sahal. No a řekl, že jeho oblíbená věc, že on potřebuje popetovat všechny zvířátka, se všema se chce mazlit, včetně pavouků. No a tak jsme tak jako šli jednou na večerní trek a toho průvodce se ptal, a na tohohle pavouka můžu si šáhnout? A on, jo, hele, na tohohle můžeš, to je v pohodě. Byl to pavouk něco jako pokoutník, akorát tak krát dva, hnědý, no jo, ale on mu neřekl, že to je skákavka. Takže on si tam tak jako takhle čupl, no, on byl na tom stromě a taky on tak se blížil tím prstem, že tak jako mu šahne na nohu a jak, na něj, jak se ho dotkl, tak ten pavouk skočil na něj. Umíte si představit ten řev můj, který musel být slyšet až v Česku, kdy průvodce na mě pš, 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 a já úplně... Já mám asi dva infarkty za ráz, já nemůžu být ticha. Takže jsem, já jsem říkala, že jsem křičela i za toho kamaráda, který jenom tak jako vyjekl. A bylo to teda i velmi intenzivní. Takže pokud se bojíte pavouku, tak se připravte, že noční treky pro vás budou trošku náročnější. A i na některé zvířata si můžete šáhnout, včetně pavouku. Tak, co se týče nějakých dalších věcí, já už to projedu tak rychle, samozřejmě jídlo mě moc chutnaly formy té zeleniny, které jsou upravené ať už takovou dušenou formou. V tom parku je plno vodopádů, je tam velmi populární trek na pinákle, který byl poměrně velmi náročný. Pustila se tam jenom z průvodce, my jsme dostali tady tohohle týpka, byl strašně fajn, byl to vlastně napůl Malajec a napůl Islandian, takže uměl perfektně anglicky a byla s ním fakt sranda, takže jsme měli opravdu štěstí. A ten trek se většinou chodí na 3 dny, my jsme samozřejmě v rámci úspor a v rámci toho, že jsme chtěli ušetřit teda jak peníze, tak čas, tak jsme řekli, to je v pohodě, to dáme za 2 dny, na klid. No, bylo to náročné, ale dá se to za ty 2 dny stihnout. Vy po cestě navštívíte plno zajímavých jeskyní, do kterých se můžete podívat. Většinou je tam nějaká trasa vydlážděných chodníčků, jsou nasvětlené, jdete trek džunglí, tu první část, jsou tam různé mosty a potom dojdete do vlastně základního tábora, kde vám je přidělena taková koje, kde spíte v... těch moskytěrách, určitě doporučuji mít moskytěru, jinak tam umřete, všude jsou tam mraky a mraky komárů. Dá se tam půjčit za nějaký poplatek, nemusíte mít svoji. A další den brzy ráno vyrážíte na ty pinákle. Je tam vlastně takováhle mapka s časovými úseky, které je třeba dodržovat, protože jakmile se stane, že vy se zasekáte na těch prvních třech a sem se dostanete pozdě, tak i když vyrážíte třeba v 6 ráno, v 5 ráno a dostanete se tam prostě za velmi dlouhý časový úsek, tak průvodce vám řekne, máte smůlu, jdete dolů. Takže tam je potřeba se trošku hecnout a vylíz, jako opravdu dodržet ideálně ty časové úseky, moc je nepřetahovat, protože ta poslední etapa je po žebřících. On nám to říkal, jako, že to je velmi náročné a takhle, zas tak náročný to nebylo. Jestli někdo chodíte feraty, nebyla to ani pořádně ferata, bylo to dost naklid, jsem tam byl žebřík, občas nějaké lano, moc se tam až tak jako nelezlo, nebylo to tak hrozný. A takhle je vyhlídka na ty pinákle. Myslela jsem, že jich tam víc, ale je to jenom tohle. Ale bylo to fajn, mě se to jako líbilo, bylo to zajímavé, jak to vystupuje v té džungle. No a co se týče nějakých těch dalších jeskyní, většinou jsou moc hezky nasvětlené, a do všech vás teda pustí bohužel jenom s průvodcem. Takže jak blbý, že vy si musíte ještě jakoby i najít, který časy se tam chodí, takže je to takový náročnější. Je tam i stezka koronou stromů.
Samozřejmě tu stezku spravují, myslím si, buď Briti, anebo Nizozemci, teď si nejsem jistá, jinak už by to tam prostě jako leželo rozpadlý. A i tak je to docela v zajímavém stavu chvilkama, že se tam musí chodit po jednom a celý se to tak jako kymácí, jako kdyby to mělo každou chvilku spadnout, ale jo, je to fajn. No, a jelikož hodně nestíhám, tak já tady se podívám, co mám. Když se podíváme do toho sabahu, tak můžete navštívit mešity, dost často tam vyžadují adekvátní outfit, takže dostanete komplet všechno, včetně pokrývky hlavy, takže je to docela zážitek. Půjčují to tam zdarma, většinou to neplatíte žádný poplatek. Jsou tam potápěcké lokality, jestli se někdo potápíte, nebo chodíte třeba aspoň na šnorchl, tak na té západní a i té východní straně toho sabahu jsou potápěcké lokality nebo i lokality jenom na šnorchl. Jsou tam takové písečné menší ostrůvky a není problém si tam domluvit potápění. Co mě se hrozně líbilo, pokud jste milovníci čaje, tak je úžasná ta vnitrozemská část kolem té nejvyšší hory Kinabalu, kde tedy jsou ty čajovníkové plantáže a jestli jste byli někde v jihovýchodní Asii, tak všude se tam prodává tenhle sabah tý, který vlastně obsahuje žádný konzervant, žádná barviva, je tedy, snaží se opravdu jako o jenom čistě přírodní tvorbu, a, nebo tu produkci a je teda hodně, je fakt vynikající. Dělají jenom černý. A bohužel v Česku, když si ho koupíte přes internet, tak tady nějaká ta malá porce stojí přepočtu třeba asi 10 korun, když si to koupíte tam a u nás to koupíte třeba za 400 nebo i víc. A ještě se to dá většinou koupit nějak skrz Německo. Do Německa se to vyváží, do Česka bohužel ne. Samozřejmě tam můžete najít i kroje, ale ty kroje tam většinou lidé už nenosí, maximálně na nějaké slavnosti, a nebo tady jsem potkala tyhle ty dvě paní, které tam snažily se nějakou tu osvětu těch krojů. Já mám tady ten kroj Casa Dan Dusun, což je tady ta paní vpravo. Jiný, co mě štve, tak nestihla jsem sehnat tady ten super slaměný klobouček, ten mi teda jiný chybí. A jsou tam různé zajímavosti podle toho, jaký máte ty doplňky. Dost často to bývá tak, když jenom takhle tím světem třeba můžete poznat, jestli ta žena je vdaná, svobodná a nebo vdova, takže když to tady dám v tom příkladu, tak když má ty pásky 3, znamená, že je svobodná, když má 2, znamená, že je vdaná, a když má 1, znamená, že je vdova. Takže je tam různá symbolika těch prvků na tom krojích. Tady v dálce vidíte tedy tu nejvyšší horu Malajzie. Chodí se na ní treky, jsou to extrémně předražené částky. V neturistické sezóně za to zaplatíte i 15 000 za ten výšlap. V turistické sezóně jste schopni se dostat na nějakou částku 7 000. Ale i po velkém smlouvání, čemu počítáte, tak s 10 000. A fakt jsou tvrdí, nechtějí vůbec moc jako jít s cenou dolů. Samozřejmě rafflesie, je to největší kvetoucí rostlina na světě, je to parazitická rostlina, kvete jenom omezenou dobu, jsou tam lázně, zažili jsme velmi blízký kontakt dvojzoborožce nosorožčího, který velmi intenzivně vyžadoval nějaké dobroty, úplně uprostřed random nějakého parku, bylo to velice zajímavé. Navštívili jsme nějaký ty trhy, úplně super, v těch vesničkách v tom vnitrozemí na nás koukali, jak když viděli prvně bílí lidi. No a když se dostaneme dál, já už jakoby nestíhám, tam je plno zajímavých národních parků, samozřejmě, kde můžete vidět orangutany, můžete vidět další typické opice pro Borneo, což je ten kahau nosatý, to ta opice s tím velkým nosem, a plno samozřejmě krokodýlů. Tady je tedy park Sepilo, kde tedy můžete vidět znovu ty orangutany a nebo i medvědy malajské. A když se dostane úplně nakonec, tak pokud je to někdo, kdo se potápí, nikdo, nevadí, tak třeba vás to navnadí. Vy si můžete zaplatit na různé ty ostrovy, kde máte vlastně včetně těch ponorů i ubytování, většinou je to ve formě nějakých chatiček na té vodě. Můžete tam šnorchlovat anebo zaplatit si tedy ponor s průvodcem. I když nemáte licenci a nepotápíte se, je možnost tam jít na nějaký takový
speciální kurz, kdy vás vlastně vezme ten dive master jeden na jednoho a opravdu vás pod tu vodu vezme. Takže kamarád, který neměl licenci a byl asi tak dvakrát, třikrát pod vodou někde v Egyptě, tak nebyl problém, i když jakoby neměl v podstatě žádné zkušenosti, aby ho tam vzali. Ale počítejte s tím, že ta potápěcká výbava je v zajímavém stavu a je to trošku, jsem si říkala, no uvidíme, jak to dopadne ten ponor, protože když jste zvyklí na to, že to je v pořádku a pak vidíte, v jakém stavu to tam mají, tak je to takový docela zvláštní. A když se nepotápíte, tak ani nevíte, jak to má vypadat, tak jste vlastně víc v klidu. No a co se týče to jenom rychlosti toho podmořského života, ty ostrovy jsou na tom východě prosnulé tím, že je tam hrozně moc mořských želv. Většinou nejsou až tak plaché, jako na některých ostrovech v Indonésii. Je tam poměrně dost zastoupených různých podmořských rostlin, hrozně moc hvězdic. Jsou tam flaveliny, což já říkám, jsou takové mořské slimáčci a různé rybičky. A tím jsou se v rychlosti, velmi rychlosti dostala až nakonec. Já vám děkuju za pozornost. A jestli máte nějaké dotazy, tak se klidně ptejte. Ano? Na bezpečnost, jak jste tam chodili tím pralesem, uh-huh. A ten pán tak měl takhle ponožky a odhalený nohy. Uh-huh. Jsou tam hadí nebo nějaký mys, jadovatý třeba, kdyby ten člověk pak z toho pralesí? Je tam všechno. Jako, tam jsou hadí, pavouci, jedovatý, mizáci, všechno. Ale v podstatě... Ono tím, že jdete na těch vyznačených trasách, tak ty zvířata prostě většinou už nejsou přímo na těch stezkách. Když tam jdete v noci, tak jo, tam bývají hadi všechno, takže je dobrý dávat si pozor, ale jako furt mě přijde, že ty zvířata už víceméně v těch částech, kde jsou ty parky, jsou nějakým způsobem zvyklí na ty lidi a nejsou nějak agresivní. Jo, když... Mm-hmm. Ne. Ne, oni vůbec, oni to vůbec neřeší, oni prostě tak jako si tam tak sedí na tom stromě, jsou v klidu, když do nich nešťucháte nebo nešaháte na ně. A v podstatě jako ani i ty hadi, ono jako totiž ty hadi, právě třeba kamarád strašně chtěl vidět nějaký hady a to musíte mít fakt štěstí. My jsme třeba přes den neviděli, dobře, viděli jsme obrovského jedovatého vodního hada mořského, ten byl fakt obří, jako tak velkýho jedovatýho hada mořského jsem neviděla, ten byl opravdu veliký, to bylo jak nějaký škrtič velikostně, ale přes den většinou jako ty hady musíte mít fakt vyloženě štěstí, abyste ho viděli. Oni jsou dost často zalezlí a ani se jakoby vyloženě nevyhřívají na nějakých kamenech. Takže když už jakoby ty hady najdete, tak většinou v noci a většinou jsou právě v těch korunách stromů. Jo, že nejsou ani nějak, jako, že by jste je našli líst po zemi nebo takhle, furt jsou nějak v těch korunách nebo v těch keřích a takhle. V uvozovkách, kdyby dostali hlad, tak neutočí na tu skupinku turistů, ale na nějakou veverku. Jo, oni tam ty hadi jako nejsou ve formě, jako kdyby těch třeba škrtičů, těch jako obrovských hadů, spíš jsou to něco ve formě jako užovek velikostně. Jo, jsou to právě spíš ty stromoví hadi, kteří jsou prostě malí, nejsou to vyloženě ty škrtiči, ty velkých rozměrů, co jsme tam teda aspoň našli. Ale když teda budete mít štěstí a uvidíte toho mořského hada, nepamatuju si teda název, tak ten je fakt obrovský a je jedovatý tak, že když vás ušne, tak máte asi 2 minuty, takže tam není moc šance jako cokoliv řešit. No. A sérum tam nemají na těch ostrovech nic. A než se dostanete na Mělčinu, tak je to asi 2 hodiny lodí, takže tam je to takový celkem definitivní. No. Takže tam je trošku pozor jako na ty hady, ale oni většinou ty mořský hadi, i tyhle jedovatý, jsou takový flagmouši a jsou v poho. Jo, že když vyloženě nebudete nějak otravovat, jenom třeba proplavete kolem, tak nejsou agresivní, neútočí. Takže jako za mě určitě není se čeho bát. Tak, máte ještě někdo nějaký dotaz? Tak jestli ne, tak já doufám, že vás to nějak navnadilo, že se třeba podíváte na Borneo a prozkoumáte nějaké místa, které jsem třeba ani neřekla, protože těch míst je tam opravdu spousta a mohla bych o tom vyprávět další týden, ale na to tady není prostor. Ale kdybyste ještě něco chtěli, tak klidně se můžeme pobavit. A jestli ne, tak vám teda moc děkuji za pozornost.